Hvězdy oblíbeného seriálu Modrý kód si udělali malou generálku na Silvestra, když se sešli u společného focení. A my jsme se jich zeptali, jestli mají rádi párty v kostýmech. Já mám nejradši večírky, které vycházejí z úplný náhody a člověk vlastně nikdy tyhle ty plánované hrozně akce mě se nikdy úplně neosvědčily. Ráda se převlíkám za cokoliv, kohokoliv, takže já takovýhle večírky mám moc ráda. Tak na Halloween samozřejmě jsem byl upír, měl jsem i čočky červený a to mě baví se takhle jako pozměňovat. No. Proto i možná ta herecká profese. To mě trochu děsí, protože vždycky vím, že to je šílená příprava a nemám na to čas. Ale zažívali jsme to dřív. Pamatuju si hodně dávno, ještě když jsme hráli Hamleta v Kalichu, tak jsme vyloženě měli dost často za měsíc takový večírek, který byl nějak komponovaný. Měli jsme maškarní, bylo to fajn, protože jsme vůbec kolegy nepoznávali a bylo to docela vtipný. Dneska už chodíme normálně a taky se nepoznáváme. Za celý Modrý kód přejeme divákům televize Prima úspěšný vstup do roku 2019. Co přeješ divákům televize Prima? Hodně nových sledujících diváků. Hodně zdraví a ať nás nemusíte vyhledávat. Já přeju divákům televize Prima. Šťastný nový rok! Jak herci oslaví letošního Silvestra, se dočtete v zítřejším Blesk magazínu. Andrea Ješková, televize Prima.